Ahoj, tady Želvík a zdravím vás u dalšího tutoru ze hry Keep Talking Nobody Explodes. Dneska se podíváme na rozbitá tlačítka, neboli Broken Buttons. Modul vypadá přesně tak, jak vidíte tady na obrázku, ještě než nám přijede bomba. Skládá se z takhle z 12 tlačítek, které jsou ve 4 řadách a 3 sloupcích a ze dvou Submit buttonů, levého a pravého. Tady vždycky nápis bude Submit. U těchto se můžou nápisy lišit, můžou se opakovat, můžou dokonce být úplně prázdné a tak dál. Tady máme dva nápisy button, například dva nápisy no, zatímco tady třeba na druhé straně, pardon, z nějakého důvodu mi nejde držet tlačítko pravé. Třeba pokud se tady dobře dívám, tak zrovna nevidím duplikát žádný. Přijde mi, že každé tlačítko má, kromě samozřejmě těchto dvou submitů, unikátní popis, ale je možné, že se mýlím. To je asi tak to, v čem se tady nejlíp dá splést. Zatímco tady je to jasné. Zde máme suvenýr, jelikož tento modul je podporovaný z usuvenýru. A u suvenýru, když se konkrétně podíváme na Broken Buttons, zde, tak nás zajímá, která jsme zmáčkli tlačítka. Takže budeme si je psát a to nezapomeneme. Vzhledem tomu, že těch modulů samozřejmě máme víc, konkrétně dva, tak si je napíšeme každý zvlášť. Tak. A budu to první psát jako tak, jak se to píše normálně. Potom až si to dáme do suvenýru asi. Tak, takže jak tohle dělat jako Diffuser Expert? Jedná se o interaktivní modul, který většinou je dělaný způsobem, nebo solvovaný způsobem, že Diffuser má před sebou tlačítka, Expert čte pravidla. Diffuser mačká, říká, co zmáčknul, Expert říká, co má mačka dál, a až přijde čas, tak se zmáčkne určitý Submit button. Princip je jednoduchý. Zde máme pravidla. První, které z těch pravidel platí, tak to máme používat. Jakmile neplatí, tak jdeme dál a tak pořád dokola. Takže po každém zmáčknutí tlačítka se začíná mimochodem od začátku. Tlačítko přepíše svůj nápis a bere se jako teď nové tlačítko. A pokud by nějaké pravidlo z těch nad námi platilo, tak musíme ho použít jako první. Každopádně, pokud neplatí, tak takhle se proklikáme těmi pravidly až úplně dolů, dokud neklikneme na Submit button. To se ale nestává vždycky, naopak většinou se stane to, že zmáčkneme pět tlačítek, nějakých z těchto pět tlačítek, a jakmile se to stane, tak máme zmáčknout správný Submit button. Který je správný? No, to ještě není úplně tak jako jednoduché, ale začíná se tak, že je správný ten levý na začátku. Takže prakticky jak správný expert by si měl na začátku, když tohle jdete dělat, tak napsat submit máme left a zatím jsme nic nezmačkli. Máme tady pět slov k zmáčknutí. A teď bychom šli číst, takže pojďme to dělat jako, že jsem expert i diffuser zároveň a budu číst mému diffusory, co jsem teda zase já, pravidla. Takže první pravidlo. Nejde to klikat. If the diffuser sees the word sea, jméno jako moře, s EA, tak ho zmáčkni. Máme C? Ano, máme C. A pozor, C jako, fakt jako ten diffuser musí vědět, že toto se A, ne se E. Ano, máme, takže ho zmáčknu. Výborně. A já, diffuser řekne, zmáčknul jsem C a expert se ho napíše. Vidíte, že to potřebujeme i kvůli suveníru, ale hlavně kvůli tomu, aby jsme věděli, kolik slov jsme zmáčkli. A plus, jako tam jsou potom i důležité, co bylo třeba v tom slově, jestli tam bylo E nebo nějaké takové věci. Takže, dobrý. Máš další, máš, a teď už samozřejmě nemusíme to číst znovu, jo? Diffuser je jasné, že pokud tam má C další, tak mačka další C. Dobře, C už nemáme. If any button on the first or third row starts with the letter T, press it. Takže máme tady nějaké Tčka, ne? A tady Tčka? Ano, three. Takže mačkám three. Výborně. Všimněte si, změnil se nápis. Kdyby tohle byl C, tak ho znovu mačkám. Kdyby tohle začínalo na T, tak ho znovu mačkám, protože druhé pravidlo. Ale protože ani první, ani druhé už neplatí, tak jdeme na třetí. If the word one and submit appears on any buttons. Nemáme one a nemáme ani submit. Submit, tyhle se nepočítají, počítají se tyhle submit. Takže ne. A všimněte si, co by tady bylo. The correct submit button will be the first one and press the button labeled one. First one myšleno jako to levé. Takže všimněte si, máme tady správný submit button a on se nám postupně mění, nebo může měnit. Teď se nám nemění, takže dobrý, tohle neplatilo totiž. If a button is literally blank, to znamená fakt jako nic tam není, je to prázdné tlačítko. Není. The word other. Máme other? Nevidím other. Kdyby ano,
Tak ho zmáčkneme a submit button se nám změní na ten druhý. To znamená, kdyby jsme měli levý, tak tady přepíšeme na pravý, a kdyby to byl pravý, tak ho přepíšeme na levý. Ale to se nestalo. If any duplicates, takže teď jdeme na duplicates a to je právě to, v čem se dělá největší chyba. Protože je tam opravdu 12 slov a úplně není jednoduché každé porovnat s každým. Takže většinou se dělá to, že se na to diffuser podívá, když to vidí, tak to přímo mačká a říká samozřejmě, co mačká, a když si není jistý, tak to pro jistotu přečte. A protože pak to i dobře zní a může to kontrolovat i ten expert. Takže row drop for yes Cyril first Bob button port size column light. Jsem si docela jistý, že tam žádné duplicates nejsou. Ale zde se většinou jako všechno ukončí, protože těch duplikátů tam bývá hodně a prostě se vycvaká všechno. Takový dobrý trik nebo dobrá rada, doporučuji mačkat, pokud máte duplikáty, tak ty duplikáty, které jsou v prvním nebo ve třetím řadě. Proč? No protože potom je šance, že tam bude, že to bude začínat na T, čím si aktivujete tohle pravidlo a můžete mačkat dál. A tím pádem nemusíte zacházet do těch pravidel tady níž, protože se vám podaří těch pět správných tlačítek vyklikat hned. Zde bohužel musíme zajít dál, nebo pro účely tutoriálu to vlastně dobře. If a port name and the word port or module. Takže pokud máme tlačítko port a nebo tlačítko module. Máme port. Dobře. A port name. Port name může být buď RCA, já to tady budu radši psát, může to vypadat buď RCA, PS2, RJ, DVI, Parallel, anebo Cyril. A všimněte si, Cyril, sice vypadá jako sériové číslo, ale Cyril je název portu. Takže zde to platí to pravidlo. A co máme dělat v takové situaci? Press a button labeled a port name. Všimněte si, není tady ta, jak se to jmenuje, ičko. Kurzíva, to znamená, máme zmačknout to, které opravdu se jmenuje jako ten port. Takže zmačkneme to Cyril. A řekneme, zmačkl jsem Cyril. Musím si zkontrolovat zase samozřejmě, jestli to není. C, jestli to není. Začínající na to v první, třetí řadě, samozřejmě není. One ani submit se nám neobjevili, není to literal blank, není to other. Duplikat, ne, tady žádné další three není. Bylo, ale už není. A tím pádem se dostáváme zase do tohoto pravidla, které teď už není platné, protože zde už nemáme žádný další název portu. I když přesto, že je tady slovo port. Dobře. Otherwise, if a button has less than three characters on it. Characters. A less than three. To znamená jedna, dvě nebo nic. Ale samozřejmě nic, to už bychom vyklikali z toho blank. Z toho literal blank. PS2, všimněte si, to jsou jako dvě písmena, ale tohle jsou čtyři charaktery. PS/2, takže tohle neplatí. RJ, to by platilo naopak. RCA, ne, to už je zase málo. Teda, to už je moc písmen. Takže nemáme. If the words bomb and boom. My nemáme ani jedno, takže ne. V takovém případě jsme značky boom. If the word submit and button, press the correct submit button at the top. Takže kdybychom měli submit a button, máme button, ale nemáme zde žádný submit, tak bychom už prostě zmáčkli náš levý submit button, jenom tady bychom zmáčkli a byl by to hotovo. Jakmile zmáčkete submit button, je konec. Words column, máme column, ano, a buď 7 nebo 2. Máme 7 nebo 2? Máme tady 3, 4, ale 7 nebo 2 nemáme. Ne, ještě jedna tady máme, no, nebo first. V takovém případě bychom zmáčkli jakékoliv tlačítko ve stejné řadě, jako je to tlačítko s tím názvem sloupec. Takže bychom mohli zmačknout jakékoliv z těchto tlačítek, pokud bychom něco takového měli. Pokud se nám podaří do tohohle dostat, tak je dobré si tam ten kalam nechat zase a mačkat pořád to stejné tlačítko, které je vedle, že jo? Proč? No protože já když ho zmáčknu, tak se tam, tak ta pravidlo kolom a 2 nebo 7 se mi pořád zůstává, že jo? Pokud zrovna nemačkám teda tu dvojku nebo sedmičku, to si tam nechte. Takže určitě pořád můžu mačkat ty ostatní z toho kolom, včetně toho slova, ale to teda nebudeme dělat, protože trik. No a teď, kdyby se tam náhodou objevilo něco z těch předchozích pravidel, no tak ho mám zmáčknout, to slovo, že jo. Když ne, tak ho zmáčknu, protože mám tohle pravidlo. Samozřejmě je tam výjimka. Výjimka je v tom, kdyby jsme tady neměli port a nebo module, a měli jsme tady port name, takže tady by byl třeba RCA,
A teď, kdybychom klikali, tak by se nám stalo, že se tady objeví port, jako opravdu tohle tlačítko port, tak potom nemáme zmáčknout port, ale máme zmáčknout RCA, protože tohle pravidlo je nad ním, teď ho nevidím z nějakého důvodu, tohle je nad ním, a v takovém případě nemáme zmáčknout port, ale máme zmáčknout ten název toho portu. Jo, takže nefunguje to úplně tak, že byste prostě mohli proklikat, může vás to streknout, pokud to nemáte takhle zajištěné, ale v téhle situaci bychom, jestli se nepletu, mohli tohle proklikat. Ještě by se tam mohlo stát, že se nám objeví submit button, že jo? Kdyby se tady objevil submit, tak už nemáme klikat, ale máme kliknout na levý submit button. Takže to je problém. Další problém, kdyby tam bylo other a já jsem ho zmáčkl a neviděl jsem, že jsem ho zmáčkl, tak se mi změní submit button, takže jako samozřejmě mačkáte z opatrností, jo? Ale zde se to teda neplatí, takže pokračujeme dál. If a button hasn't been correctly pressed yet. To znamená, pokud máme zatím 0 zmáčknutých. My už máme zmáčknuté 3, takže tohle nám neplatí. Jo, ale to by bylo, kdybychom se sem dostali a furt ještě jsme nic nezmáčkli. V takovém případě jsme zmáčkli třetí tlačítko ve druhé řadě. To znamená tohle. Tady to first, to bychom zmáčkli a pak bychom se podívali, jestli se něco změnilo. Pokud by se něco změnilo, tak mačkáme dál, pokud ne, tak pokračujeme. Protože už by to znamenalo, že už it has been correctly pressed a už bychom šli dál. Pokračujeme dál. Otherwise, if the first button you pressed had the letter E in the word, the right button is actually correct. Všimněte si, dostali jsme se až sem, ale ten nám to neříká vlastně nic o mačkání. Nám to říká akorát o tom, že se nám mění submit button, pokud jsme se sem dostali. Potenciálně. Podíváme se, první z jsme zmáčkli bylo C. Ano, má E. Takže tady, ať máme cokoliv, my tam máme left, ale i kdyby tam bylo right, tak se to přepíše na right. Takže prostě right je to správné. Dobrý, nic se nám nezměnilo stačí, takže pokračujeme dál. Press the correct submit button. Takže zmáčkneme pravé submit button. A to je correct. Takže tady už vlastně nic dál nemačkáme. Dáme si tady, že jsme zmáčkli submit right. Na tohle myslím, že se nás neptají. Já se to tam jenom píšu. Taková pojistka, ale nemyslím si, že by jako to suvenýra někdy zajímalo. Jakmile se stane tohle, tak nedoporučuji mačkat. Viděli jste krásnou animaci, která se stane, když máčkáte něco, co jste máčkat neměli. Tlačítko jakoby zmizí, objeví se červeně a pěkně se potom vrátí zpátky a dávám strike. Co se týče submitů, tak to funguje úplně stejně. Žádný z nich není správný a tak dál. Teď si nejsem úplně jistý. To, že potom na experimenty, samozřejmě teď bychom mohli zkoušet, jestli to funguje od začátku, že to má 0 správných presů a tak dál, a jestli to fakt jako může pokračovat normálně, jako že některé z nich je zmáčknutelné bez strajku. Každopádně to asi kontrolovat úplně nebudu. Ano, dobrý, to úplně kontrolovat nebudu. A podíváme se radši na druhý broken buttons, které uděláme trošku už rychleji. Takže pojďme na to, 1, 2, 3, 4, 5. Submit je left, protože na začátku vždycky left. A jdeme klikat. Dobrý, takže máme, ještě mezery. Máme word seas, jako moře, nikoliv. První, třetí začíná na T. Ano, hele, tady je tu. Jako T dvojité VO, pak je tam T OO, všimněte si, jo, objevilo se nové a pořád vyhovuje tomuto pravidlu, takže ano. Dobrý, takže zmačkal jsem T OO. Tak teď už ne, takže pokračujeme. Je tam one and submit. Submit máme. Nikoliv one, všimněte si submit button, to vypadá velice dobře a nadějně. Literal blank nemáme, word other. Nikoliv. A teď už jsme u duplikátů. Duplikátů je tady hodně, takže například zde button. Takže zmáčkl jsem button. Dobrý, co dál? Vidím no, takže zmáčknu no. Všimněte si, mačkám ty, které jsou v první třetí řadě, protože mě to mám šanci aktivovat tady toto. Takže zmáčkl jsem no, jako no. Neaktivovalo mi to žádné tamto. A teď se podíváme. Bob, ne. Submit, light, button, port, C. Blast, 8, boom, two, no, blank. Tohle není literally blank, tohle je blank. Jo, tady je nápis blank, nikoliv nic. Takže tím byly vyplýtvané duplikáty, jdeme dál. Port nebo module a pak port type. Port type serial, ten byl asi nejnebezpečnější, ten jsme už minule vyřešili. A zde žádný port type není jako název, takže jdeme dál. Aspoň ho nevidím. Tři nebo, teda pardon, méně než tři charaktery. Ano, to je zde no. Takže zmáčknu no. Všimněte si, teď tam objevil serial, takže teď bych správně měl mačkat serial kvůli tomu pravidlu port serial. Takže bych měl zmáčkat tohle. Ale my už vlastně nic takového řešit nemusíme, protože jsme zmáčkli pět tlačítek.
ani že je tam nějaké bomb boom, vlastně nemáme boom a tak dál. Ani potom takové to krásné summit a button, které se nám podařili mít, že bychom prostě zmáčkli levý, ale prostě teď už jsme zmáčkli pět tlačítek, takže se podíváme, co je správný submit button. Left, tak zmáčknu left submit button. Všechno vyřešeno a hotovo. Tak, předtím než vyřeším suvenýr, tak jenom řeknu, že tohle nemusíte dělat jenom interaktivně, tak jak jsme to teď vlastně dělali, že expert četl diffuser a diffuser mačkal a říkal expertovi, co zmačknul, ale jde to udělat i tak, že diffuser to přečte expertovi, prostě přečte tady ten grid, expert si tady to řeší sám, ty pravidla si dělá sám, ale když dojde k tomu, že má něco zmačknout, tak si to jenom označí, napíše, že to zmáčkl a dá se tam třeba vykřičníček, že to má zmáčknout. A diffuserovi, až diffuser bude mít čas, řekne, zmáčkni v tolikáté řadě a tady tolikátém sloupci, pokud je jich tam víc, tak zmáčkni, já nevím, to dvojité VO. Samozřejmě, pokud to má expert u sebe ten kryt, tak je důležité vědět, kde to zmáčkl. Pokud to mačká diffuser, tak jak jsme to dělali doteď, tak není důležité vědět, kde to mačká, ale je dobré znát ty triky. Jakmile to diffuser zmačkne, řekne nové slovo, které se tam objeví, expert si to přepíše v tom gridu a takhle se to dělá. Tohle se využívá, když je to hodně interaktivní bomba, máte hodně expertů a nestíháte s oběma, tak ať nějak toho jednoho zaměstnáte sám, přestože je to zdlouhavější metoda, tak ať se mu nemusíte věnovat obou zároveň, protože to je zmatečné. Tak jo, a teď už pojďme teda na suvenýr. First correct broken buttons v prvním, které jsme solvili první. First correct byl C. Second correct a chceme. A, znovu first, ale z těch second, které jsme solvili. To je to dvojité VO. Jakmile se nás doptá na všechno, tak je vyřešený suvenýr a tím jsme vyřešení. Tak, takže to asi všechno Broken Buttons. Asi nebudu dělat víc. Líbí se mi tady ten čas pěkně, přesně 20 minut 30 sekund. Bomb timeu, není to teda real timeu, protože strajky zrychlují čas. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě odběr nebo like a pardon, já si vezmu lock, jenom ať tam nemáte tady tu další bombu. Pokud se vám video líbilo, tak dejte. Tak, pardon. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, případně odběr, pokud ještě nemáte. Určitě můžete napsat něco do komentářů, ať už je to poznámka, pochvála nebo dotaz. Rádi na to odpovíme a uvidíme se u dalšího videa. Ještě malá poznámka, všimněte si, není tu RJ, je tu RJ45, takže to jsem trošku spletl. To je pořád název portu. Tak jo, mějte se hezky a tohle byl Žilavík, naschledanou.